Naše dnešní téma jsou trenéři, rodiče, pokřikovači, fanoušci, kamarádi, kamarádky a vlastně všichni, kdo se na nás chodí dívat na florbal. Protože mají takovou společnou vlastnost nás povzbuzovat, což na jedné straně fajn, ale mají i takovou nefajn vlastnost a tou je, že pokřikují a říkají nám, co přesně máme dělat. No, takže tohle video bych chtěl zaměřit takovým, řekněme, zábavnějším směrem. Na druhou stranu téma je velmi vážné, protože tím trpíme tak trochu všichni. Známe takové ty pokřiky, střílej, nahrávej, střídej, věci z branky víc, věci z branky míň, zhoď to dozadu. Furt nám někdo radí, co máme dělat. Přitom přece my máme svoji vlastní hlavu, abychom se uměli na tom hřišti rozhodnout správně, co teda v té dané chvíli je nejlepší. No, tak se pojďme podívat dneska společně na to, jaké typy trenérů, pokřikovačů, rodičů, fanoušků a podobně máme. Trochu si z toho tajeme srandu a pojďme si říct něco hodně důležitého k tomuto tématu. Střílej, střílej, v první střílej! Nahraj, nahraj, máš tam druhýho! Pojď, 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 tahej, tahej, sám, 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 pojď! Ježiš, netahej to sám, ne, nahrej, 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 měl jsem volnýho. Ježiš, tak zvedni tu hlavu, zvedni hlavu, podívej si, kam nahráváš! Schazuj to dozadu to schazuj, máš tam obránce! Ježiš, nesmíš furt utočit! Ne, nahraj si to, rozehraj si, já nevím, no. Utoč dopředu, pojď, pojď, Ježíš, proč tážíš dozadu? Proč, že jsi tam mohl jít sám, či na dva? Tak já nevím, na tréninku to dáme furt dokola. Ježíšmarja, borci. V klidu, borci, v klidu. Ježíš, v klidu. Je, kam to furt? Rozeber si to, Brando, rozeber to, každý svýho, ty máš to. Borci, kdo měl toho střelce? Ty jsi to vůbec nepostavil tady jako. Věci jste brali proti střele, věci, jdete moc, zpátky, zalez! Tak Pavel, co si o sobě myslíš, co? Jak bychom tady zvědavili na ty tvoje finty, tak hraj pořádně, ne? A tady musíš frajer, a tady co? Tak pojď řekneme si, jak budeme hrát, jo? Borci, úplně jednoduchý. Takže Franta si vezme to křídlo, stáhne si ho do rohu, hodí nahrávku před bránu, tam je Honza, ten to zhodí na obránce. Obránce naznačuje střelu, posílá to dopředu, tam už je nachystaný David, který to nahrává spoza zadní mantinel odrazem na volného Honzu a ten šoupě do prázdne, jo? Pojďme to zahrát, pojď, jdem. No, jak vidíš, tak téma je obsáhlé, typů trenérů a pokřikovačů a rodičů, kteří nás fandí a říkají nám, co máme dělat, je spousta. Mě zajímá a řekni mi, který z těch pokřikovačů ti přišel nejvtipnější, anebo naopak, kterého bohužel ty máš třeba ve svém týmu a musíš se s ním prostě potýkat na každém tréninku a na každém zápase. Zároveň tohle video je takový apel na všechny právě trenéry, rodiče a podobně. Nechte nás hrát, hlavně nechte děti hrát. U malých dětí do nějakých 12-13 let nezáleží tolik na výsledcích, záleží na tom, aby se dobře bavili, aby se těšili na to, že si zahrou florbal nebo jakýkoliv sport, o kterém se tady bavíme. Nechte je tvořit. Tohle je můj nejoblíbenější trenér. Na nikoho neřve, nikomu neříká, co má dělat. Prostě pozoruje hru a vede ty děti na trénincích tak, aby je to bavilo. Připraví pro ně stanoviště, nechá je se zahrát. Ukáže jim, jaká jsou pravidla fotbalu, jak se třeba má správně rozehrát, jak vypadá boli, ale potom je to nechá naučit se. Protože stokrát každý z nás uděláme chybu, špatně uděláme kličku, netrefíme branku, uděláme špatnou nahrávku, ale pak to uděláme 1000krát dobře. A my nepotřebujeme, aby nám někdo říkal, jak konkrétní situace máme řešit. Pro nás je důležité vyzkoušet si ty situace a zjistit, co nám funguje a co nefunguje. Takhle se to totiž každý z nás naučíme nejvíc. Tak to prostě je. Takže vážení trenéři, rodičové, pokřikovači, fanoušci, kamarádi, kamarádky, prostě všichni, kdo chodíte fandit na sporty, jakékoliv, zvlášť na fotbal, tak buďte schovývaví, fanděte, podporujte, ale neříkejte hráčům, co mají dělat. A nechte je tvořit, nechte se tím bavit. Je to jejich hra a v tuto chvíli prostě ne vaše. Vy jste přišli podpořit, ne je demotivovat, že jo? Taky myslím na to, že už za chvilku máme, podívej, mistrovství světa v Praze 2018, už je to za pár dnů, začíná se 1.12. Je to sobota, bude zahájení, první zápas hrajeme s Německem a v podstatě všichni ti hráči, kteří tam budou za tu naši reprezentaci, tak jsou v podstatě florbaloví profici. Přestože za to většina z nich nebere žádné peníze nebo malé a dělají to vlastně ve svém volném čase jako hobby, tak jsou to profici. Florbal je prostě baví. No a když se podíváš na profi trenéry, tak profi trenéři prostě na lavičce nestojí a nepokřikují, co mají hráči dělat.
Oni to řekli předem a teď je nechají hrát, nechají tvořit, nechají je bavit se tou hrou taková, jaká je. Například v našem nároďáku máme třeba borce, kterému je 16 let, jmenuje se Filip Langer, takový mladý šikovný klučina. No a pak tam máme borce, který by klidně mohl být jeho táta, to je Milan Garčár, tomu je 35. Takže je to takové pestré, je to barevné, je to akční. Já věřím tomu, že tato sestava, která na mistrovství se to bude, je prostě skvěle poskládaná pro to, aby tu placku dostali. No, takže, když zamakáme, my společně s nimi, až budeme fandit, budeme podporovat v O2 aréně, tak a třeba ti, kdo z nás, nebo ti z vás, kdo nemůžou se dostat do Prahy, tak aspoň u televizních obrazovek, tak ta síla, ten náš duch společně vytvoří tu správnou atmosféru a třeba naši vyhrajou nejenom třeba bronz, který už nějaké máme, ale třeba i stříbro nebo zlato, to by byla úplná pecka a my společně, když budeme dobře fandit, tak třeba k tomu můžeme taky pomoct. Takže hurá na ticket portál, koupit si lístky, hurá do Prahy na mistrovství světa a fandit, řvát, dupat, brodyskou červeníče, hop, no však to znáš, taková ta naše česká klasika. Taky pamatuj na to, že na 21. máš slevu 10%, když zadáš na konci objednávky FH21, tak jak je to tady v tom výjížděcím štítku dole. No, lajkuj tohle video, odebírej kanál Charlieho Greenberga, tenhle kanál, a brzy se uvidíme u dalšího videa. Zase se budeme bavit pravděpodobně o mistrovství, protože se nám hodně blíží a já tady mám nachystané věci, protože za chvilku máme náš trénink, tak se asi dneska zachytám a možná z toho taky bude nějaké video, no, však všechno uvidíš, bude zábava. Drž se, užívej si a čau!